Volá se na své přesně. Takže čau, já jsem mohla blukat tu, tady toho dalšího videa. Toto video bude z... Pivity, to jsem vám chtěl říct. Protože první věc je, že jsem točil, že točím přes mobil a přes web kameru. Do sebe koukat přes mobil, což je... což je... Radka Šupová channel, tak pod videem je můj channel, to jsem to točil taky, tam to se trochu laguje, ale to nevadí, tam můžete dát like i odběr. Takže tak, druhá věc je, že jsem zase dlouho netočil, ne, točil vlastně včera, ale to jsem ještě nevydal. Piče, nevadí. Takže druhá věc je, že budu točit s kámošema a že budu točit víc vlogy. Ne, jakoby, že spíš nebudu točit videa jako Minecraft a tak, jako mám ho, ale nechci ho točit. Takže tak. Třetí věc je, že budu teď možná točit víc přes mobil a víc taky přes to. Takže teď já jdu. Někdo se bude koukat, takže tady to vypnu a jdu teď někam, kam, teď tak, že tady to bylo to, a teď se jdu, tady to vypnu a budu natáčet tady víc, takže tak. Ne, kecám, takže budu točit, takže třetí věc je, že budu točit víc teď přes mobil. Já vím, proč se jmenuje Radka Šupová ten channel, nevím, protože nevím, jak to mám přes mobil změnit. Protože tak, až dostanu nový mobil, tak budu točit taky, takže tak. Třetí věc je, že budu točit i možná vlogy s kámošema, že budu točit i sám. Takže jako teď točím sám, tak... A pátá věc je, že se furt těšte na tu koloběžku a těšte se na tátu, takže tak. Takže teď to byly pět věcí, co jsem vám chtěl říct. Teď tady to Pavlu na main channelu a budu mluvit do telefonu, takže na telefonu to bude deal, takže doufám, že vám video se líbilo, jestli jo, tak nezapomeňte dát like, či jestli u mě nemáte odběr, tak mi ho určitě dejte, budu velmi rád a uvidíme se u dalšího videa, čau.